Takže čau, já jsem Eddie, já vás tady vítám u dalšího videjka. Dneska je to specifický videjko, protože si tady srovnáme cenově nejlepší vlastně herní notebooky v roce 2024 a mám to tady rozdělený jak cenově, což ceny se tady budou pohybovat od 10 000 do 25 000 a mám tady vlastně připravených 6 notebooků, které si myslím, že jsou tak nějak top, jakoby, co se týče poměr cena výkon, a mám to ještě rozdělený podle typu procesoru. Mám tady Intel Core a mám tady AMD Ryzen. Když tak si tady k tomu řekneme ještě další podrobnosti, pokud se v těch věcech nepohybujete. Tak, je taky důležitý si uvědomit, jaký typ procesoru vybrat podle toho, jaký hry nejradši hrajete. Obecně je známo, že procesory AMD Ryzen tolik nejsou kamarádský třeba s hrou Fortnite, naopak zase CS to může tahat atd. Nicméně třeba co se týče nás, World of Tanks hráčů, World of Tanks Blitz hráčů atd. Prostě, tak pro nás je tady výhodnější spíš Intel Core. Začneme teda, nebudu tady úplně rozebírat do detailů všechny specifikace těch jednotlivých procesorů a jader atd. Je to hodně složitý, nebudeme si tady motat hlavu, chci tady v tomhle videjku spíš udělat takový nějaký, řekněme, obecný doporučení, pokud zrovna váháte, jaký notebook si pořídit do budoucna v tomto roce. Tak jo, jako první notebook jsem tady vybral MSI Thing, což je relativně dobrý notebook, poměr cena výkon. Můžeme vidět v hlavních parametrech, jinak všechno tady bude přes Alzu, takže doporučuji nakupovat na Alze, mám tam dobré zkušenosti. Co se týče samotného notebooku, tak ten nám nabízí Intel Core i5, což i5ky většinou bývají vlastně lepší na hry a celkově. Já mám třeba i7, která je spíš na takový ten office, v každém případě je to furt herní notebook a i když mám i7, tak jsem s ní spokojený. Nicméně i5 bude ještě o krok dál. Tak můžeme tady vidět, že to má IPS-kovej 15,6 palců matný display, což je nice. Upřednostňoval bych vždycky matný display, protože se vám nebude nic lesknout, nebude tam vidět každý dotek, jako ono stejně, kdo sahá na displeje, že jo, ale tak rozumíme se na monitory. Máme 144 Hz, což je taky docela podstatný, já mám 120 na mém kompu, ale myslím si, že 144 je, ne, myslím si, ale 100% je to lepší. Takže v dnešní době ono už je to tak nějak jakože víceméně standard u těch notebooků, nicméně 144 je samozřejmě super volba. Můžeme vidět, že rámku to má 16 GB, což je dostatečný. A máme tady potom samozřejmě NVIDIA GeForce RTX 4050, což je samozřejmě všechny tyhle ty noťasy, které tady dneska porovnáváme, tak jsou do 25 000 s RTXkem 4050. Jak můžeme vidět, tak tady ten noťas má samozřejmě podsvícenou klávesnici, což je taky určitě bonus, ale tak jako je to takovej spíš vizuální detail, který kdo z vás může ocenit. Potom tady dále máme webkameru, neudává se tady v jakém rozlišení, možná by to tady bylo vidět potom v celém popisu, ale to si můžete samozřejmě dohledat, pokud by vás tento konkrétní kus zajímal. No a váha tohoto notebooku činí 1,8 kg. Pozor, 1,8 kg je hodně lehký notebook za mě, takže tady tohleto, i tím, jak je to v názvu Thing, tak je to jeden z těch lehčích noťasů a myslím si, že za 19 000, téměř 20 000 je to super volba. Overall, myslím si, že tady ten počítač je takových na svoji cenovou kategorii 9,5 z 10. Tak, jako další tady máme samozřejmě zase počítač s procesorem Intel Core, klasicky máme tady i5, znova stejně jako to MSI. Je to Acer, nemyslím si, že Acer je špatná značka, Acer společně s Asusem a potom jako tady tyhle ty značky, které tady dneska budeme mít, tak jsou primárně herní, takže byste neměli vůbec mít žádný problémy, co se týče FPS ve hrách, stability systému a nic by se nemělo kousat, všechno by mělo jít mega plynule. Tady ovšem nemáme matný displej, ale máme tady antireflexní, nicméně myslím si, že i ten antireflexní není špatný, důležitý je, že to není klasický lesklý displej. Antireflexní vlastně jak kdyby
rozprostře lesk na monitoru. Není to teda jako matnej, který je ještě o krok lepší, ale já si myslím, že antireflexní taky eliminuje odlesky a obojí je vlastně téměř podobný. Rozdíl mezi tím antireflexním a tím matnem je, že ten antireflexní se snaží eliminovat vlastně jakoby ty odlesky, které jdou na ten monitor a teďka na to koukáte, že jo, tak a matné je zcela eliminuje. Dále tady potom máme klasický 144 Hz monitor, což je samozřejmě pecka a klasicky typicky 16 GB RAM. Máme tady znova NVIDIA GeForce RTX 4050, klasicky, jako jsem zmiňoval, a potom tady máme samozřejmě SSDčko o úložišti o kapacitě 1 TB, což je samozřejmě super, takže se vám vyjde hodně her a nebude vlastně zatím potřeba dokupovávat žádný externí disk. Tady u tohoto notebooku bych měl jenom jednu výtku, a to takovou, že vlastně váží 3 kg, což je docela dost, nicméně můj noťaz váží podobně, taky to není zrovna takovej hubeňour, ale je vidět, že prostě to zpracování je tady na místě a je to kvalitní. Myslím si, že overall tady ten počítač můžu doporučit a dal bych mu 8,5 z 10. No a máme tady posledního zástupce vlastně procesoru Intel Core a to je Lenovo Luna Grey. Tady ten počítač už je v té hraniční mezi 25 000, přičemž máme tady podobné statistiky jako u těch předchozích notebooků. Tady je vlastně jenom důležitý podotknout, že taky záleží na vaší preferenci dané značky. Pokud máte rádi Lenovo, tak proto jsem ho sem hodil, protože přece jenom i Lenovo nemá špatný herní notebooky. Takže tak, statistiky tady tohle z toho noťasu jsou vlastně úplně stejný jako u toho předchozího. Máme tady klasicky 16 GB RAM, máme tady 144 Hz, 4050 RTX a máme tady antireflexní monitor. Jedinou výhodu, kterou bych tak nějak podotknul, tak oproti tomu Aceru, který máme tady, tak ten Lenovo, pokud máte v plánu třeba cestovat nebo tak tady ten noťaz je mnohem lehčí, neváží 3 kg, ale váží 2,3 kg. Všechny tyhle ty noťasy, které tady mám, tak jsou poměrce na výkon do této cenové kategorie úplně na topu, takže neuděláte chybu ani jedním z nich, protože skutečně čísla mají dobrý všechny. Úplně za mě jednoznačně vyhrává ten MSI. Jediná nevýhoda, kterou tady ten počítač má, tak je, že má jenom jednu barvu podsvícení klávesnice, ale myslím si, že se s tím dá žít a co se týče charakteristik, tak jsou všechny noťasy víceméně stejný. Tak, posuneme se o krok vedle, nevím, jestli jsem to zmiňoval na začátku, nicméně máme tady tentokrát procesor AMD Ryzen, s tím, že pokud se chystáte hrát Fortnite, tak ne úplně doporučuji, mohly by tady nastat nějaký lehčí komplikace, co se týče FPSek. Je to tak nějak jako víceméně komunitou vyzkoušený, co se týče Discordu. Nějak jsem si o tom něco zjišťoval a AMDčka nejsou nejlepší kamarádi s Fortnite. Tak, co se týče tohohle z toho noťasu, máme ho tady za krásných 19 000, což si myslím, že je docela fajn. Asus TUF Gaming. Vypadá i stylově, můžeme se tady na něj podívat, že ty záda vypadají pěkně. Určitě to bude dělo. Statistiky samozřejmě RTX 4050, to je standardní výbava v tady téhletý porovnávačce, co jsem tady pro vás dneska vybral. Co bych vlastně učinil jako nevýhodu, nebo ne nevýhodu, ale je tady menší SSDčko a to činí jenom půl terabajtu, což je míň, myslím si, já osobně bych teda jako šel do těch inteláckých procesorů. Za mě je to lepší. Prostě Intel, nejsem úplně fanda AMD Ryzenu, ale je to jenom moje čistě osobní preference, pokud nemáte v plánu hrát Fortnite, tak vám to vlastně vůbec vadit nebude. Výhoda tady toho noťasu oproti těm předešlým je, že váží 2,2 kg, což je samozřejmě lehoučký na to, jak vypadají ty záda. Tak
No a to by teda jako moje doporučení tady toho noťasu, za mě tady tohle je docela psych. No a tím dalším není nic jiného než Victus by HP. Tady tohleto je, hele, já sám mám HPčko, mám Omen 17, prostě tu dobu stál 35 000, nicméně ta doba se změnila a ty vlastně grafické karty a ty procesory, všechno se to posunulo a v této cenové kategorii do 25 000 je tohleto za mě jako jeden z těch víc lepších piků. S tím, že tady ten Victus má teda AMD Ryzen, já osobně bych teda jako nepreferoval AMDčkový procesor, ale myslím si, že ho můžu doporučit všem hráčům, který vlastně netrvají na tom hrát převážně Fortnite. Tak, klasicky tady máme 144 Hz, ramka 16 GB, klasika 4050, RTX. Výhoda je, že SSDčko je tady 1 TB. No a má to ve standardu Windows 11, takže potom vlastně budete mít nástavbu na 12 až vyjdou, což je v dnešní době standard, protože většina těch nových notebooků se dělá s Windows 11, takže pak byste měli mít vlastně licenci na tu další. S tím, že hmotnost tady tohoto noťasu je 2,2 kg, což je docela fajn, skoro 2,3, ale to je zanedbatelný a to není zas tak. Není to nejmíň, ale není to ani moc, myslím si, že to je takový jako optimální. Když si tady rozklikneme samotný počítač, tak se můžete podívat, že vypadá mega pěkně. Jo, je takový estetický, hodně clear, jo, prostě tady tohleto je taková ta univerzální mašina, kterou chcete mít na hry a zároveň s ní neuděláte ostudu, ani když přijdete někam na nějakou konferenci, jo, tady tohle je prostě, je to herní počítač a zároveň to vypadá jako úplně obyčejný, jo, prostě úplně nenápadná mašinka, jo, potom prostě to otevřete a tam nabušený to RTX, prostě 4050. Jo, takže myslím si, že pokud máte do těch 25 000 možnost, tak bych šel asi, co se týče těch AMDček, tady tohleto. Tak a pro ty náročnější gamery tady mám potom Acer Nitro V16 Obsidian Black s tím, že samozřejmě zase Ryzen procesor a máme tady zase antireflexní monitor, Full HD rozlišení a pozor, tady je výjimka, tady máme 165 Hz monitor, což je samozřejmě pecka, tady na tomhle zařízení vám ty FPS budou šlapat úplně nádherně, zase RTX prostě 4050 a SSDčko máme 1 TB. S tím, že podsvícená klávesnice váha 2,5 kg, tady s tím taky neuděláte chybu, je to už jenom o osobní preferenci. Jo, takže vizuálně vypadá moc pěkně, je to na vás samozřejmě, ale tady tohle je moje doporučení, co se týče noťasů. Ono problém je u těch Lenovo počítačů, že těch Lenovo počítačů není moc a proto jsem vybral právě tady tohleto. Ta Luna Grey není vůbec špatná, někomu se třeba nemusí líbit ten shadej design, což naprosto chápu, proto můžeš sáhnout právě třeba po tom Aceru nebo po tom MSI, který je sice taky šedý, ale působí to takovým jakoby ucelenějším dojmem naproti tomu Lenovu, jo, který má prostě ten monitor černý a ta klávesnice je potom šedá. Působí to, záleží asi jak na koho, mně se to třeba moc nelíbí. Zapomněl jsem zhodnotit toho Victuse, takže tomuhle počítači, co se týče AMDčkových procesorů, tak tady v tomhle našem porovnávacím setupu bych dal 9,5 z 10. No a samotnému Aceru bych potom dal krásných 9 bodů z 10. Tak jo, budu moc rád za jakýkoliv komentář tady na tomhle videjku, pokud vás zaujal některý z těch počítačů, tak všechny samozřejmě máte linklí dole v popisku videjka. No a my se vidíme u dalšího videjka, kde si srovnáme nějaký ty mikrofony. A takže tak, doufám, že se vám videjko líbilo, no a my se vidíme zase u dalšího videjka. Zatím, čau.